Dramatický bariton operního zpěváka Martina Hammerle Bortolottiho se opět po roce rozezněl krásnými prostory jízdárny Valtického zámku. Velkolepého koncertu se zúčastnila stovka účinkujících. Dnes vystupuje Martino Hammerle Bortolotti ve Valticích již po 14., takže bez nadsázky můžu říct, že zahájení kulturní sezóny ve Valticích si bez něho neumíme ani představit. Jsem rád, že ty koncerty jsou tady v tomto sále, největším sále tady v regionu, a že si vždycky s sebou přivede hosty. A letos je to stejně tak jako loni smíšený pěvecký sbor z Jihlavy a poprvé bude mít tady letos premiéru Moravská filharmonie z Olomouce. Takže, no a tak jako loni budeme tady mít světovou premiéru z dneska již trošku pozapomenuté opery Templáři na Moravě. Takže dneska zazní Templářský pochod. Jsem velice rád, že tady toto se koná ve Valticích a když se podíváte, těší se to velkému zájmu publika. Martino Hammerle Bortolotti má zálibu zapomenuté hudbě a právě jí byla část repertoáru věnována. Chtěl bych říct, že dneska slyšíme poprvé vlastně tady na Moravě Templářský pochod opery Templáři na Moravě. To je hudba, vlastně je to opera, celou opera, originální autograf jsem našel vlastně v zemském, Moravském zemském muzeu a jsem to vlastně připravil pro dnešní použití, takže veškerý muzikanti dnešního koncertu mají nové noty. Dneska je to vyložený verdiovský koncert, k tomu slyšíme ještě přátelé nebo známé české hudby v té době vlastně Verdiho, to znamená, slyšíme samozřejmě Dvořáka a slyšíme taky Fibicha, to je taky velice velká specialita, protože je to mesínská nevěsta Fibicha, která se nikdy nehraje. A naprosto je to tak, že jsem připravil i pro tento koncert noty. Pochod z opery Templáři na Moravě, který v následujícím koncertě uslyšíte, patří do druhého jednání této opery. Zajímavostí je, že málo kdo to ví, že tato opera má jisté prvenství, kterým se zapsala do dějin prozatímního divadla, potažmo Národního divadla, neboť je to první původní česká opera komponovaná a provedená v prozatímním divadle. Premiéru měla 19. října 1865 a předběhla tak Bedřicha Smetanu s jeho operou Braniboři v Čechách o 2,5 měsíce. Tehdy dobové kritiky se přeli o to, kdož bude větší, zda Šebor či Smetana, a dodávali, že my přejeme, aby oba mohli dlouho žít. Tedy zatímco Bedřich Smetana dlouho žije a žije v dnešní hudbě dál a dál, tak Šeborovy opery upadly v zapomenutí. Já jsem se tedy zabývala podrobnou analýzou těchto 4 historických oper Karla Šebora a podrobnou dramaturgií, takže mohu zde oslovit případně nynější režiséry, dirigenty, šéfy operních domů, aby nahlédli do této práce, jelikož jim může posloužit jako materiál k tomu podívat se, jak ty opery vypadají. Stejně jako loni, také letos zpěváka doprovázal smíšený pěvecký sbor Melodie.
Novinkou v obsazení byla Moravská filharmonie Olomouc, která zde vystoupila vůbec poprvé. Nacházíme se v jízdánách ve Valticích. Už jste zde někdy vystupoval? Nikdy, dneska budu mít v tomto smyslu premiéru. Já Valtice znám pouze jako cyklista a protože vždycky jenom jako cyklista, tak jsem ani uvnitř v zámku nikdy nebyl, protože vždycky jsem měl strach nechat kolo bez dozoru. A co říkáte na zdejší prostory? Tak je to unikátní, je to naprosto neuvěřitelné a velkolepé v případě třeba zrovna té jízdárny určitě, ano. Tyto prostory jsou naprosto nádherné, krásně zrekonstruované a akusticky pro nás velmi příjemné a řekl bych, že to je jedinečné zpívání pro nás. My právě dlouhodobě s panem Martinem spolupracujeme v Jihlavě, kde pořádáme koncerty a už jsme společně vystoupili asi na 17 akcích, takže je to stálá spolupráce. A jak byste ji zhodnotil? Neskutečně inspirativní a pro nás vždycky nová a krásná. Martino Hammerle Bortolotti už více než 20 let působí v České republice, kde úspěšně rozvíjí svou všestrannou koncertní činnost. Střídavě žije také ve Vídni a ve Florencii a tak se i jeho valtický koncert těšil kosmopolitnímu publiku. Jaká byla cesta sem do Valtic? Děkuji moc, jsem velmi potěšen, že jsem dnes mohl být zde. A jak se vám ve Valticích líbí? Je to poprvé, co jste navštívil Valtice? Jsem okouzlen tímto přenádherným zámkem. Je zde všude okolo vidět a cítit plno středoevropských duchů, jakožto i malby a výzdoba zámku jsou zde velmi působivé a nádherné. A ještě se zeptám a na váš vztah k vážné hudbě. Ano, samozřejmě, že mám rád vážnou hudbu. Role hudby je jiné rozhraní mezi evropskými kulturami. V Evropě má vážná hudba své místo a pro nás je to samozřejmě velká role. Mě samotného tato hudba velmi zajímá. Byl jsem již ve Vídni, v Brně a tady ve Valticích. Je to pro mě velká podsta být na tomto nádherném zámku.